seems the whole building is lit. Počkaj, co se děje? Sick bastard! A giant cat! What else can you think of? I should avoid the ventilation tubes. The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room. Schovám se. No i zdraví, vítám vás u dalšího let's play na hru Case Animatronics. Doufám, že jste se těšili, že máme tady tablet. Běhali jsme po celé budově. Po celé budově jsme hledali dveře s modrým indikátorem. Ano, to bylo hned vedle. Ono to bylo hned vedle sprch. Mohli jsme si ušetřit čas. No nic nevadí. Jenom já dokážu z půlhodinového let's play udělat 2 hodiny. A teďka máme zprovozněné kamery i v dalších lokacích. Počkat, ty krvavý stopy tam jako... No, že nejde sem. Kde seš? Dobře. Jaký další objekt? Find a Ben's office to charge the tablet. Aha. A kde je Benova kancelář? To zase bude hledání. No nic, lezeme ven. Co je tohleto? Alarm gate. Ben rally. Jo, to je ono. Lock is broken. Jakže je to rozbitý? Picklocks from the evidence storage could solve the problem. No prdele, takže super, super. I'm starting to understand where these giant toys came from. They were evidence from one of the cases. That explains a lot. Dobře, takže se musíme dostat do skladiště. Máme to zobrazený na tabletu? Ne, je to zobrazený na tabletu, škoda. Zkusíme to rašnout. Tak to jsme v prdeli. To jsme tedy v prdeli, ono přestala hrát hudba. Skovej se. Kde je? On jde někam zleva. To je hrozný. Jakže jsou dveře zamknutý. Skováme se sem, ona nás obejde. Tak, čekej. Hele, máme tady další page, tak to je super. Nepotřebuji, jdeme ven. Zales! Skovej se! Ona svedí. Ona zabije? Nezabije? Nechal mě bejt. Nechal mě na pokoji. Sakra, že proč jsem musel zrovna tuto chvíli vybít tablet, co musím měl vzít powerbanku? A jeberte se vždycky powerbanku do kanceláří. Já mimochodem! To je zmrt. To byl divný zvuk. Já se tu nedostanu. Nice, parada. A zase zalezu. Ty vole, to je ten druhej. Na co skočí? Jste to nahoře, úplně jak xenomorf. Zamčeno. The picklocks from the evidence storage could solve the problem. I think I'm starting to understand where these giant toys came from. They were evidence from one of the cases. Ty vás jsem nemůžu schovat. Objeli jsme ho, nice. Musíme se tady dostat do skladiště.
Takže jdeme sem. Tak. A, nikdo mě slyší. To je hned vedle. Jde si pro mě. Tady to je. Musím se skovat. Snad mě nenajde. A co tady bouchá? Kde je? Kde lezeš? Ta moje ventilace snad na mě neskočí. Snad mě nechá pokoj. Najdi picklock. Jako já jsem ho našel, tak sakra pustí dál. Nice, jde pryč. Mám ho. Let's try to open the door. Mám ho, mám ten picklock. Teď rychle zpátky. Do Benovy kanceláře nabít tablet. Proč mi zase nesvítí baterka? To se mi stalo i minule. Dobrý, už svítí. Jak jsem se sem dostal? Tudy. Co je? Animačka? Co se děje? Máme novýho animatronika! Toto není vlk. That's just great. Oběhneme ho. Jde po mně! On mě podle... Ne! Další! Ty vole, on na nich tu běhá víc, ale co mám teďka dělat? Dosprch. Zalezeme sem, schováme se. Chvilku se počkáme, než všechno utichne. Musím zpátky do kanceláře, bez toho tabletu je to tak na hovno. Jen vedle. A co vrací, kurva? Ne, já se to nedostanu. Ne, ale viděl nás. Sakra, už nás viděl. Doufám, že nás bude sem sledovat, doufám, že zaleze do těch sprch. Zase! Oni se prostě pohybují okolo. Oni prostě chodí okolo, oni nemůžou jít jinam. Nasrat! Neuteču o to, furt musí chodit okolo. Já je musím nějak odehnat. Mohl bych odlákat těma sprchama, ale to nechci riskovat. Ježíš, to si děláte prdel. Angel the lock? Ale jak to mám udělat? Hej lidi, já nevím, jak to mám udělat. Já jsem díky... Jo, hej, někam se posouváme. A nemkli jsme to! Ty vole, já jsem dobrý paklíč, nebo jak se jmenuje. I knew it, the virus. What is it? Is it a game? Raveře, co? So, you want me to go through it? Ty vole, nikdy jsem nenáviděl Pexeso. Jo, dobrý, tyhle dva máme. Dobrý, další dva máme. Ty vole, jsem dobrý v Pexesu. Nice. Dal jsem to, super. Já jsem super hráč v Pexesu. Já jsem mistr světa. Kde se má nabít ten tablet? Jo, tady to je.
Dobrý dok. Tak mám 100%. Nice, mám na beto a teďka musím jít úplně dozadu. Dobře. Schováme se, nebudeme riskovat, že nás... Pozdraváte srandu? On je vedle. Shit, kam to jdeš? Nebudou to dvě lejzat, dokud nepůjde pryč. Dobrý. Svítím si. Dobře, necháme ho nabít déle. Find a keycard for the door with a red indicator. Ty vole, já vím, kde je ten červený indikátor. Zales! Já se neschovám. Dobrý! Ne. Ty, co? Počkat, pardon, to jsem se nějaký stlumil. A mě teďka dostane, co? On mě viděl. Ne, ale já už jsem tak blízko! Klídek, v pořádku. A se jde pryč. Ty vole, musím mu vypnout. Musím šetřit. Je hodně blízko. Je mega hodně blízko. On chodí těsně vedle mě. On prostě nemůže jít jinam. Počkat, co? I já hovat, že jsem si to nepřečetl dřív. Find a keycard for the door with a red indicator in Ben's office. Tam jsme teďka byli. A kdo? Skovej se! Já se neschovám! Mňau. Play a minigame in the Griffin's office. Aha, znova ta minihra. What's on a computer screen? I knew it. The virus. What is it? Is it a game? Nice, dali jsme to. So, you want me to go through it? Schováme se. A tady se nachází i ten indikátor. Teda hovno indikátor, tady se nachází ta karta. Takže necháme nabít tablet. Možná, že čím déle ho nabijeme, tím... lépe potom nabitý bude. Teď někde je ta karta. A tady je! Mami! A uložilo se to, nice, uložilo se to. Haló? Halo, nějaký kitty? Je tam. Máme nabito. Tak kde pak je máme? Tady v okolí nejsou. Tak jdeme. Skoj se. Pokrok! Zasni světlo. Pokrok. Dobře, máme kartu, teď se musíme dostat k tomu indikátoru. To je měl být tady, pokud se nemýlím. Jo, je to hned vedle, super. Posouváme se dál. Slyším tady samý zvuky, ale nikde nevidím.
What do you want me to remember? You said that I took everything from you. Ten termostat. My first call, I remember it. A complete failure, even for a rookie like me who had just graduated from the academy. Scott DJ. His wife and child were killed, and Scott ended up in intensive care. Why did he refuse to speak with me? Is it because I didn't catch the killer? This is silly. He only made it worse. Either way, he clearly blames me for what happened. Oh, damn cat, not now! Dobrý, schoval jsem se, stíral jsem to. Jsem schovaný. Ten je hodně blízko, ten je hodně blízko. Ticho! Get out of here already! Ty vole, ještě mluv, sakra! Ty vole, ještě mluv, ať tě slyší! Ne, říkaj, že jsem ten vlk. Nice, jde přímo sem, super. A točil to. Still alive, Bishop? Ano, jsem stále naživu, kámo. Musíš předvést něco víc, abys mě zabil. There is a card in a safe behind you. It is the key card to the interrogation room. Mouse deserves a little piece of cheese. Do try to stay alive. Ty jsi takový bastard. If you make it, you'll get the key. To survive in this hell until 3 a.m.? Fucking son of a bitch. Holy crap. Oh, great. He turned off the ventilation? I really need to find a way to reset the ventilation system at the control room. This sick bastard obviously wants me to suffer. I must hold on until 3 a.m. I need that key! Dobře, ale to si už necháme na příště. Dámy a pánové, toto byl druhý díl na hru Case Animatronics. Pokud se vám video líbilo, tak tu určitě zanechte like, přejte komentář, pokud chcete sami stáhnout, odkaz máte dole a do příštího videa. Čau!